Takže. Ahoj všichni, vítám vás u dalšího updateu z Thajska. Já fakt nevím, jestli už je to jako po 8 týdnu, nebo je to po 9, já opravdu netuším. Začíná se v tom trošku ztrácet, diskrz ty víza. Nicméně poslední týden byl docela divoký. Byl tady nový thajský rok, Songkran, a který jsem zažil ze všech perspektiv. Jak ty perspektivy toho, co vás baví nejvíc, a to jsou ty vodní bitvy a ty tady ty srandy, tak i ty spirituální, kdy jsme byli v templu a prostě zažil jsem to se vším všudy i s těma tradicema, které jsou vázané k rodině, protože mám thajskou přítelkyni, takže se všema právama i povinnostma jsem si to zažil, což můžete zkouknout videa, který jsem vám nahrál, různý, z různý i střelby. A vychytal jsem si peška brutálního. Naštěstí v tenhle moment, kdy se téměř jako netrénovalo. No, ono se netrénovalo jenom klasicky neděle se nikdy netrénuje, pak pondělí, úterý a myslím, že středa už se trénovala. Nicméně, já jsem musel nějak ve čtvrtek ukončit trénink a jelo se k doktorovi, protože jsem měl, rozjel se mi infekce na ruce. Já jsem měl zápasnickou vyrážku, kterou jsem si asi rozkrábal. Dostala se mi do toho infekce a už to bylo fakt takový, že si říkám, ty, asi bych si měl něco dělat. Už mi takový ten basic jodín a antimikrobiální mast pomáhala, takže jsem se zeptal Johna, co s tím, a on jako, že jedeme okamžitě k doktorovi. Dostal jsem antibiotika, jak tablety, tak mast na 5 dní, takže to jsem byl mimo trénink. A potom jsem si zablokoval krk a to jsem si myslel, že třeba z klimatizace anebo z toho, jak jsme byli potom na Songkrangu na skutru a jak jsme jeli jakoby z mokrý, celý mokrý, že jo, z té vodní bitvy, jedeš pak zpátky na skutru docela dlouho, už je jako k večeru, takže je chladnějc. Teď je třeba extrémně horko, teď je třeba na 40 stupňů fakt brutálně. Tady kap. Teď jsme vyzvedávali právě kámoše od mý přítelkyně, tak jsem radši pozdravil, vůbec nevím, kdo to je, ale lepší. Oni určitě budou vědět, ale všichni ví. Tady ta komunita je tak silná, že všichni ví o tobě, všechno. Já jsem se ptal tady na kraťák jenom Tonga, co tady prodává trávu a on se mě hnedka ptal, proč jsem byl na policajtech a to a chtěl vědět všecko, takže tady se všichni znají se všema. Ta komunita je tady extrémně silná, oni jsou všichni furt na telefonech, všichni se furt volají. Takže každý všechno ví, tu plný seš fara, tak je to. Všechno si ukážou, všude seš natočený. Teďka někdo kalil v templu, byla jakoby diskotéka v úterý, to už jsem byl, mám řekl, s čím si všim prošel, ale byla tam diskotéka. Nějací farangové od nás džimu tam trsali, ne, tak mec, což je babička od nohy, tak to měla natočený, hnedka mi to ukazoval doma, takže všechno, co se stane, tak se ke mně dostane. Mám prostě kamery všude. No, takže antibiotika, infekce, do 5 dní vyřešeno, teď je to jakoby otevřená tržná rána. Je to teda nepříjemný do toho chytat jakoby údery, dneska jsem mu sparoval. Potom teda ten bloklej krk, to jsem fakt jako měl hodně bloklej krk, já jsem nemohl stát z postele reálně, já jsem nemohl pohnout hlavou a nemohl se ani sednout, nic jsem nemohl dělat. Takže to jsme zvažovali, když zavoláme sanitku, to bylo fakt hodně zlý. Ono, to bylo tak, že mě jeden den bylo trošku za krkem, dobrý, šel jsem na masáž, trénoval jsem, druhý den trošku horší a třetí den bum, prostě po ránu. Bloklej úplně, i teďka ho cítím, není to 100%, ale přece jenom můžu se hejbat a fungovat. Vždycky jsem trénoval, spároval. Takže to bylo tohle. Nechal jsem tomu teda den, to jsem se nemohl hejbat, že jo, pořádně. To se to trošku jako roztoto. Jana mi to rozmasírovala naštěstí nějakým způsobem trochu, takže jsem mohl aspoň stát z postele, dojít si na záchod a ty základní věci. A poslední věc, v pondělí tady byla jakoby Songkran party, že jo, na vile, kdy majitelé pozvali jakoby ostatní, jejich známé kamarády, byla barbecue party a všechno. No a já jsem pak měl tu nějaký desert, tak jsme si s Janou zašli do Lotusu, což je taky vlastně pobočka takového menšího Teska, spadá to po Tesku si myslím oficiálně. No a v tom Tesku tyjo měli slavněný zmrzliny, že jo. Tak prvně mě nenapadlo, že by to mohlo být problém, že ještě takový ty krémový zmrzliny. Tak jsme to nakoupili, já jsem sežral 99% toho, že jo. A bum, nějak ve 12,
noci nebo po půlnoci se mi rozdělila déria, průjem, a bylo mi zlé, hodně zlé, měl jsem vysoké teploty a už to jelo, takže otrava jídlem. Naštěstí to netrvalo tak dlouho, narval jsem to živočišným uhlím. 2 dny jsem byl úplně jako mimo. Dneska teda jakoby jsem šel spát až ve 2 ráno, ale probudil jsem se docela dobře zregenerovaný, už šel jsem od sebe bez budíku, tak jsem se rozhodl, že zkusím trénink, i když to byly hnedka sparingy, takže to zkusím, byl jsem teda jako extrémně vyčerpaný už po všem. A teďka jdu na masáž a chci jít na další trénink za chvilku a pracuju a všechno dělám, takže snažím se zase zpátky naskočit do režimu. S tím, že jsem teda profástoval první den, druhý den jsem jedl jenom ovoce, měl nějaký dragon fruity, nevím, máš draka. Takže nějaký dragon fruity a mamuang. A to vlastně byl můj poslední týden, no, když to tak jako v kostce zhrneme. Víc jak týden jsem trénoval, si myslím. Dneska je čtvrtek, takže dneska začínám trénovat. Jo, takže týden vlastně jsem byl bez tréninku. Nic moc jsem na ten týden jako, ale jo, tak oslavili jsme ten Songkrang jako. Zas nemůžu říct, že by to bylo jako týden v luftu, jo. Myslím si, že jsem to vychytal, tu smůlu. Doufám, že už to bylo všechno smůla a že už to bude v pohodě, no. Aspoň jsem si mohl doléčit kotníky prostě, nárty a další prostě pohmožděniny z tréninku, který jsem přecházel. Takže ono všechno zlý je k něčemu dobrý. A taky jsem se naštval na nějaký junk food, jo, který jsem občas jedl. Takže ono všechno zlý je pro něco dobrý. Musíš to brát takhle. Je to o té interpretaci, tady hezký. Takže update takhle. Trénink, všechno stejný. Teďka jsem poznal tady lidi z Nového Zélandu, dneska zrovna úplně čerství. Tak říkali, že za nějaký ubytko, tak jsem je dostal tam na vilu. Sehnal jsem jim tam pokoj za dobrou cenu, tak jsou rádi. Myslím si, že to zvýší i tu moji disciplínu, když budu vystavený jakoby v jednom baráku s fighterama, co jsou jako přípravy na zápas. Pak mají přijet z Česka, co mi psali kluci, tak těm jsem taky domluvil ubytování. A trénink mají dojít nějak 24. takže co je dneska 18. takže příští týden mají přiletět z Česka, takový předvoj, takže pokud chcete taky přiletět, stačí mi napsat e-mail, já si tam neberu žádný provize, nic mi to neplatíte, prostě to dělám z dobrý vůle, nevím, prostě jsem rád, když takhle mám kolem sebe ty lidi, co to mají podobně, fakt za to nic nechci, zatím to není můj oficiální biznis, jo, on bude jednou, ale ne v téhle podobě, bude v daleko jako high-endovější podobě a bude, ale teď ne. Takže teďka to dělám fakt jenom z dobrý vůle, že tady prostě ty kontakty mám a budu rád, když budu mít kolem sebe lidi, co to mají podobně, a rád vám to tady ukážu, provedu vás a můžete sdílet s náma tady ten život a vezmu vás třeba i na výlety, když půjdeme s Janou nebo něco, nebo na nákupy, takže vám to hodně zjednoduší to fungování tady, i to ubytko vám prostě domluvím na vile. Teďka vlastně majitelka ten kosmický salon, pokud jste viděli house tour, tak ona ho bude vystěhovat celý kompletně a bude z toho zpátky guest house, takže to si berou asi kluci od 25. Jsem psal dneska e-mail, jestli to chcou, za docela dobrou cenu, fakt jako brutálně dobrá cena, máš samostatně úplně všechno, v rámci takového malého prostě baráčku, je to v rámci těch vily, takže i s bazenem a se vším všudy. A 12 hodin, chci tu masáž stihnout, ve 4 mám další trénink. Důležitý info, moje nový KSPčko, to je důležitý, to já vždycky teďka úplně nestíhám promovat, protože prostě v Tajsku je prostě málo času, no. Potřeba sedět u toho pár dní a rvat příspěvky, naplánovat příspěvky jako vždycky, ale není na to úplně čas, takže uvidíme, jestli ta účast bude i bez promotingu jako dobrá nebo ne. Ale tak zatím peníze mám, zatím jako mám peněz dost, takže teoreticky bych si mohl říct OK, teď já nebudu do konce roku třeba pracovat a jenom z finanční rezervy vyžiju jako na pohodu. Už vidím ty komentáře, ty jsi říkal, že máš tolik a tolik portfolio, blablabla, bavíme se o cashi, nebavíme se o tom, co mám v akcích, v kryptu a tak dále, ale to tady zase, někdo napíše, že flexím, neflexím, to jsou fakta, to je konstatování faktů, to je prostě jenom finance management, to je další věc, někdo mi psal, že to je smutný přepočítávat život na peníze a konexe. Finance management je basic tomu, abych tohle mohl dělat, dělal jsem před 2 měsíce z Česka, pracuji tady jenom pár hodin týdně a žiju vlastně dovolenou celou dobu.
Takže tohle by si nemohl dovolit jako dělat, kdyby neuvažoval jako já a nežil jako já předtím ty roky a nevybudoval to jako já a neupíral si to. Prostě jedno bez druhého nejde, anebo prostě máš, já nevím, jiný štěstí, máš třeba bohatý rodiče, nemá, nevím, prostě těch se jde víc, ale prostě z mý pozice ta cesta byla tahle. Já jsem si to prostě odmakal, vydržel, odepíral jsem si a teď si to můžu dovolit dělat takhle. Takže to jenom tak matně si vzpomínám nějaký komentáře, co byly u některých z těch minulých videí. Potom tady byly otázky na ten baráky a na ten land. Ty jako faranku nemůžeš nic vlastnit, on ten týpek, co tam je z toho Zelandu, tak je na půl tajec. No, jeho mamka je Tajka, takže on může tady vlastnit pozemek a postavit si tady, co chce, bude to na jeho jméno, ale jinak já, kdybych chtěl, tak to bude na Janino jméno, že? Ty jako farank můžeš pouze kondo, což znamená byt nějaký. Což vlastníš ten byt a nevlastníš půdu, nemůžeš vlastnit půdu, to stejný v rámci firmy, 51% musí vlastnit tajec, takže vždycky ten majoritní podíl tajec. A ono to jako dává smysl, tady by to každý skoupil a to tajsko by bylo v rytice, takže já to naprosto chápu a respektuju a musíš tu hru hrát, jak je nastavená, ale já nevím, jestli tady chci něco kupovat upřímně, asi to ani investičně není tak zajímavý, si myslím, jo, tak jako jsem v kontaktu s lidma, co to řeší, i třeba s majitelama jsem to řešil a prostě nějaké doporučení a musíš si prostě spočítat to ROI, že jo, jako všude, to je stejný. Se ti vyplatí víc koupit byt v Praze, pronajímat v Praze, anebo tady a dělá to stejný, nějaký zhodnocení třeba nemovitosti v čase a tak dále, musíš si to prostě udělat research, jo. Ale prostě na život proč ne, dává to smysl, jo, jako proč ne. Jako určitě je to dostupnější bydlení, takže proto je tady jako příliv do tady těch zemí, expatů a tak, dává to smysl. Co dělej? Nevím. Takový stereotyp, vlastně furt dokola. Biznis jsem teďka ozvali, že už dokupujou teďka nějaký věci, které jsem řekl, že je potřeba koupit. Pokud by někdo náhodou měl second handovej Octagon, nebo vlastně chtěli ring na Muay Thai, tak napište, jako tady, v Thajsku. Kdyby nějaký gym zkrachovalej v okolí, tak to skoupíme. Protože teďka děláme dočasný gym, aby jsme to mohli otevřít co nejdřív. A potom bude samozřejmě to největší centrum a oni mají ambice udělat největší a nejlepší gym v celém Thajsku. Což je velká ambice, ale prostě oni na to mají prostředky, mají na to land, mají na to lidi, mají na to konexe, proč ne? Já jim v tom mile rád pomůžu. Já určitě nebudu ten jako primární faktor, proč to vyjde, ale určitě dobře nasměruju a myslím si, že ta kombinace je jako jackpotová, když se to odmaká, jo? Že to je otázka použitím času a čím, když tam bude štěstí, tak to bude akrát rychlejc. Takže to všechno přijde, lidi, to všechno přijde. 12 hodin přesně, fičím na masáž, mějte se krásně, sledujte moje videa, podporujte to tady. A budu vám přinášet vícero, když to budete supportovat, tak já vám to přinesu. Přinesu vám to. Tak jo, mějte se krásně. Nový KSPčko, to je nejklíčovější, protože to je moje práce, to je to, z čeho to platím. Bez toho bych to tohle pro vás zadarmo dělat nemohl, kdybych neměl tak dobře kdybych neměl tolik klientů a tak spokojených klientů tolik let a neměl tak úsporný život, tak tohle si nemůžu dovolit dělat, jo. Takže velký díky všem klientům a oni jsou taky rádi, že jo, takže nikdy jsem si neplatil reklamu a roste to, takže to asi mluví za vše, to mluví za vše. Jo, jinak garance vrácení peněz, jo, už to tam mám na webu, pokud nebudou výsledky, tak vám vrátím peníze, jo. Snad tím přemýšlel, nejde to pochce, teďka mi jeden týpek psal na mail, ale on má nějaký podělaný záda. A já si nemyslím, že to chce jako nějak obejít a že chce ty prachy zpátky. A i kdyby, no tak co, tak vrátíš, nevím, 5000 a máš 99,9999% klientů, kterým to funguje. Tak pokud se tady najde prostě jeden člověk ze 4500, kterým to nebude fungovat, což nechápu proč, tak to furt je jako pro mě furt jako přijatelné riziko, jo. Pokud vás to přesvědčí do toho jít, tak garance vrácení peněz, protože se s ním prostě jsem jistý. A tady to bylo spíš o tom, že já jsem to nějak napočítal a on je mimo zádama a já postupně snižuju kalorie a ono to spíš stále stagnuje, ale přijde mi to divný.
takže postupně vlastně mu snižu. Nechci udělat žádnou drastickou změnu, jenom za cenu to, abych nemusel vracet peníze. Prostě nechci to udělat na úkor nikdy klienta. Ty změny dělám vždycky postupný, a tak aby to bylo udržitelné, aby to nebylo žádný prostě jako šíleně jako omezující, aby to prostě udržitelný, aby to bylo správně, jo. Já mu radši na konci vrátím ty peníze a udělám všechno správně, než boom, minus 1000 kalorií a teďka budeš hladovět, abych ti nemusel vracet peníze. To já neudělám. Takový já nejsem prostě. Moje zásady a moje kredibilita na prvním místě, a když už máš takový cash flow, tak ti to tohle tě jako nezabije. Takže to je jenom taková věc, kterou jsem aktuálně jako řešil, zajímavá. Snižovali jsme kalorie a myslím si, že to jako musí fungovat, že už jsme prostě jako, není to brutálně nízko, ale už jsme relativně nízko. I když ten člověk, i když řeší nějaký jako zadama problémy a je neaktivní, tak stejně si myslím, nebo vždycky to tak bylo, i u lidí, co nebyli aktivní u mě v projektu, i třeba na vozíku lidi, tak vždycky to fungovalo, takže já nevím důvod, proč by tohle nemohlo fungovat. I pokud by bylo hormonálně v háji, tak to řeší prostě ketogenní stravování. No a ta primární premisa je prostě kalorická bilance, no, takže pokud mu bude snižovat kalorie, tak prostě není možný, aby prostě nehubl, jo. Takže si to takhle otestujeme v praxi. A jako jestli to jde nějaký způsobem obejít, protože já nad tím furt jako přemýšlím, že i když jako stále snižu, tak to stále stagnuje, jako proč tomu tak je? Protože jsem to nezažil za celý 10 let, co se tomu věnuju. Tak jakoby profesně, že za to beru peníze, s ním živím. Jo, 17 let to dělám celkově fitness, ale 10 let to dělám jako, že to moje práce full time. Takže jsem to ještě nezažil, něco takového, a proto jako nad tím uvažuji komplexně, ve více souvislostech, jestli to má souvislost s tou garancí, protože jsem mě do toho sám ten klient ptal v mailu, ale samozřejmě jako může se stát, že ty kalorie jsem byl moc velkorysý z začátku, což já tak dělám. Ale vždycky to funguje, i když jsem velkorysý kaloricky, že dám víc kalorií, protože na tom ketu to prostě funguje lépe než na sacharidech. Na sacharidech bych si to dovolit nemohl, a na tom ketu si to můžu dovolit, takže to dělám. A ty výsledky jsou vždycky jako naprosto skvělý, takže proto to dělám, jak to dělám. A uvidím, jaký bude ten vývoj. Takže to je taky jenom fun facts, jako z mý práce, jinak je to furt dokola stereotyp, furt všichni mají výsledky skvělý, nadprůměrný, jako chválí si to, zlepšuje se jim zdravotní stav. To vidíte v těch kontrolách neustále, už přes 6 let, co to dělám, jo. Takže několikrát týdně vidíte aktuální moje klienty, jak progresují, jak to hodnotí a všechno, takže tam jako je to taky takový stereotyp pro mě už, no, že to je fakt jako easy job, že to je pro mě neskutečně snadná práce. A prostě už jak seš tom expert, už to děláš roky a specializuješ se na to, tak je to prostě snadná práce. Stejně jako, nevím, co děláte za práci vy, ale pokud ji prostě děláte full time, ještě navíc třeba milujete, no, tak jste v tom určitě nadprůměrní. To nejde jinak. Tak jo, 12.05, až učím na tu masáž, to stihnu. Chtěl bych ještě druhý trénink dneska dát a ještě nějakou prácičku podělat a připravit nový KSPčko pro vás. Takže to se pak budeš na webu. A jinak Ketogo Juicy, jsem domluvený s mamkou, že to odesílá z Česka, takže normálně to objednáte na webu. Nemusíte mi psát do zpráv, normálně to objednáte na webu. A tam plníte údaje na mé objednávce, já to pak hodím na zásilkovnu jakoby vyplnit a mamka to pošle, jo, takže normálně i tohle. Merch teda je teda zabalený v krabicích, já to po ní nemůžu chtít, aby ještě tam hledala velikosti a pánský, dámský, to po ní nemůžu chtít. To už bych po ní chtěl moc, ale myslím si, že jednu nebo dvě krabici ze sklepa vzali, takže nějakých, já nevím, 15 kusů, řekněme, maximálně třeba 25. Ještě třeba prodám z Tajska, jo, fakt jenom malinkatý množství. Víc toho není, to je první věc, musel bych to nechat dovyrobit, minimálně dalších 500 kusů. A to teďka jako nemám v plánu, nechci to řešit, ani v tom nechci mít peníze. Teďka potřebuji spálit v Tajsku radši. A měl se z toho objednat dřív, že jo, jo, takže to je taková jenom pro pár lidí. Teďka mě tady zaujalo, že tady jsou mušle u stromu, co tady dělají mušle, když tady není nikde moře. To mě zaujalo. Takže jo, pro tohle video všechno, mějte se krásně, spadnete básně, zdravím do Česka, posílám vám tady nějaký stupně, je tady přes 40 stupňů každý den, v tom píku, což je dost. Takže ahoj, ahoj, ahoj. No a vidíme se pak asi v Česku v Clashi, ale vy mě budete sledovat, ještě to je za dlouho lidi, v chillu. To bude až po rainy season, jo, po rainy season. Ale já tam samozřejmě musím být dřív, než bude další Clash, jo, takže tak, ale do té doby mě klidně napište, pokud si sem chcete udělat dovču,
tréninkový kemp, zařídím, pomůžu, nic za to nechci a pohoda prostě. Buddhistický principy, vracím naspět, jo. Mě tady hodně pomáhali lidi se vším, takže vám pomůžu taky tady se vším. Jo, zase jako nebudu úplně, jak jsem byl na začátku, takovej, že jsem jenom seděl u kompu a každému jsem odepisoval na každou otázku a trávil jsem nad tím svoje dospívání. To už stačilo, že jsem strávil své nejlepší roky takhle, že jsem odpovídal na tisíce otázek na Facebooku ohledně fitness, to už ne. Ale pokud s někdo sem chcete přijet, tak já vám tady pomůžu vybavit ubytko, já tím pomůžu i třeba těm majitelům, pomůžu tady prostě těm místním, oni bude biznis, vy zase máte záruku kvality, dostanete lepší cenu. Hlavně máte všechno pořešený, tour guide, že jo, vám tady všechno pomůžu, ukážu, pořeším, takže já na tom vlastně budu jediný, kdo na tom nic nevydělá, ale já na tom nepotřebuji nic vydělat asi. Jo, mně bude stačit ten dobrý pocit, že tady budou třeba Češi a Slováci se mnou. Je to fajn, když se tady s někým jako potkám, třeba s tím Johnem jsem se viděl, co s ním tady pojedem ten biznis. Je to příjemný s někým jako v češtině, nebo když mě potkali tam Chiang Rai, prostě random, na křižovatce jsem natáčel hodiny zlatý a dotočil jsem ten klip a zrovna mě oslovili, že já český influencer, že prostě Češi, prostě já byl jsem zaskočený z toho, takže taky si příjemný překvapení s někým takhle pokecat, nebo týpek, že byl v Bangkoku a že teda jako přijede na jeden den na trénink, říkám super, super, tak taky přijel a je to takový příjemný, je to dopříjemná. Takže pokud nad tím někdo uvažujete, já jsem otevřený, je to i tady finančně, jako dává to smysl, zkoukněte videa, co tady jak je finančně a pokud můžete, tak toho využijte. Já bych se nejradši vzal rodiče, ale oni nemůžou, že jo. Kde se narodilo dítě teďka, takže pomáhaj a nemaj čas, no. Jinak haslí, že jo, a staraj se a... Ale rád bych je sem vzal, je to tady fakt skvělý, nejradši bych je sem vzal prostě aspoň na měsíc celou rodinu a všechno jim tady ukázal, takže vy máte tu možnost, jo, pokud máte volno a nějaký... Ale podle mě to není otázka úplně peněz asi, jo. Spíš je to otázka, jestli musí být v práci nebo ne. Takže pokud jsi flexibil, tak to už je využij, jako, jo. Protože finančně ty tím, že odjedeš z Česka, tak šetříš. Teď je otázka, jestli platíš dva životy jako já. Jestli platíš život v Česku plus tady, což já dělám bohužel, protože musím. Platím za Mustanga, platím výdaje skrz byt a platím prostě život jakoby český plus ještě tajský, takže platím dva životy, ale pokud bys ty jako platil jenom Tajsko, tak to dává hodně smysl. Tak je to pro tvé úspora nebejt vlastně v Česku. Což je zajímavá jako myšlenka, jak nad tím uvažovat. Proč cestovat, proč vycestovat, aby vlastně ušetřilo. Protože ten život je tady lepší a levnější. Tak jo, já už valím na tu masáž. 12.10, 09. A mějte se hezky. Můj triskolet. Můj pokorný triskolet. Jak někdo může říct, že nemám pokoru, čum na ty rezatý, ty... jak se to jmenuje? Napište mi to do komentáře pro algoritmus, jak se tady tohle jmenuje.